byl 2010. Co uvidíme? Co bude hlásit? Praha a Sankt na první kolej musíme poslední vlak číslo 58, 36, vyjít S2 ze směru na hlavní nádraží, pravidelný příjezd do 20 hodin, výjemný, 20 hodin očí, prosíme vstup. Ve stanici je možnost přestupu na tramvaj a metro i dvě. Na třetí kolej nastupuje do 8. vlaku číslo 93, 29, vyjít S1 ve směru Praha. Praha Domů Kočenice, Praha Věchovice, Praha Kálenice, Úhrady, Úhrady, Prostor Kapitlů, Český Brod, Kručov, Pořičan, Akce, Tečky, Cehenice, Venku, Nová Vyskupovina, Kolín Zastávka a Kolín. Pravidelný odjezd ve 20 hodin, 10 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Na první koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 94 27 S20 ve směru Praha Vysočany, Kamenná Počernice, Zareš, Žohavnice, Čelákovice Jiřina, Lysá Radlaven a Milovice. Pravidelný odjezd ve 20 hodin 24 minut. Vlak projíždí do stanici Místějice. Co tam? Tam bouchlo, trakční vedení. Přebíjalo to trakční vedení, to se stává. V Brně to normálně je komplet.